Dobrý den a vítejte. Dnes se podíváme na novou řadu pilových kotoučů Milwaukee. Ta zahrnuje více než 40 pilotových kotoučů, které umožňují dělat rychlé a čisté řezy a které jsou určeny pro dřevo nebo neželezné kovy, jako je hliník. Kotouče jsou k dispozici v průměrech od 140 mm až po 305 mm. V rámci tohoto sortimentu jsme také vyvinuli řešení optimalizovaná pro akumulátorové nářadí s tenčí geometrií řezu. Při použití s akumulátorovým nářadím vzniká na těchto kotoučích menší tření, které znamená o 30% delší dobu chodu. Budeme také nabízet speciální kotouče pro řezání oblíbených, ale velmi abrazivních a prašných vlákno-cementových desek. Ty se používají především k obkládání vnějších stěn budov a kotouče budou k dispozici ve velikostech 160 a 190 mm. Tyto kotouče sdílejí stejné základní vlastnosti jako kotouče na dřevo, ale jsou opatřeny polykrystalickými diamantovými zuby pro řezání tohoto velmi abrazivního materiálu. Tyto zuby poskytují 50x delší životnost kotouče než zuby s karbidem wolframu. Díky konstrukci s nízkým počtem zubů a velkými drážkami také produkují o 10% méně prachu. Na těchto nových kotoučích je použita řada moderních technologií. Jsou potaženy bílým nepřilnavým PTFE povlakem, který snižuje tření, chrání před korozí a ulpíváním pryskyřice ze dřeva. Výsledkem jsou chladnější řezy, méně namáhání a delší životnost jak kotouče, tak motoru nářadí. Zuby z karbidu wolframu jsou plněny kobaltem, což zajišťuje čistší řezy, protože kotouče zůstávají déle ostré. Přesnost řezání je pro profesionálního uživatele kritická, proto jsme všechny kotouče opatřili laserem řezanými vibračními štěrbami, které omezují vibrace a kývání kotouče. Tyto štěrbiny fungují jako tlumiče nárazů mezi zuby a tělem kotouče, izolují a minimalizují vibrace a tím zlepšují přesnost přímého řezu. Pojďme se tedy podívat na nové kotouče v akci. Akumulátorové nářadí je budoucnost a když o něm mluvíme, je pro nás zásadní jeho výdrž. Následující ukázka testu rychlosti ukazuje, jak si vede náš nový kotouč Milwaukee ve srovnání s kotouči od hlavních konkurentů. Vše to jsou 190 mm kotouče nasazené na nářadí Milwaukee M18 s 5 Ah akumulátorem. Materiál, který řežeme, je masivní 18 mm buková deska. Díky vlastnostem, o kterých jsem se již zmínil, překonáváme konkurenční kotouče v rychlosti. Pro uživatele to znamená více udělané práce při použití akumulátorového nářadí. Pro představu, na jeden standardní 5 Ah akumulátor je možné uříznout až 70 metrů. Tato zkouška jasně zdůrazňuje výhody, které tyto kotouče poskytují. Naši profesionální uživatelé mohou nyní plně těžit ze zvýšené produktivity, prodloužené doby chodu a o 25% vyšší produktivity díky našim novým pilovým kotoučům Milwaukee, které řežou čistěji, chladněji a rychleji. Děkuji vám za pozornost.